Tisíce návštěvníků letos přivítal Park Miraculum a Tankodrom Jilovice při příležitosti tankového dne. V průběhu akce proběhlo několik bojových historických ukázek a návštěvníci měli možnost k vyhlídkovým projížďkám nebo letům vrtulníkem. Ta základna je čistě vlastně soukromým projektem, ve kterém skutečně není nic, co se týče státních dotací. Je to opravdu projekt v podstatě několika desítek nadšenců klubu vojenské historie, kteří se snaží přiblížit tuto nejdelší válku 20. století české veřejnosti. V podstatě jako jistou alternativu k vojenské historii druhé světové války či první světové války. Vietnamská válka nás jako Čechy v podstatě nezasáhla. My jsme pouze v rámci východního bloku dodávali komunistickým partizánům a armádě severního Vietnamu zbraně. Nicméně bojovali i Čechoslováci v řadách americké armády a teprve nyní se o této kapitole třetího odboje skutečně dozvídáme podrobnosti. Ukázku, kterou jste mohli shlédnout, jsme tentokrát situovali do onoho podzimu 1965, jelikož základna tedy skutečně tvoří jedinečnou kulisu. Ta ukázka je samozřejmě přizpůsobena zdejším podmínkám, nicméně ukazuje plně autentická dobová vozidla americké armády a skutečně i obrněnou techniku nepřítele, kterou používal teda severní Vietnam a komunističtí partizáni. Jinak ta ukázka je skutečně tedy eventualitou k vojenským dějinám druhé světové války, které jsou logicky u nás mnohem proslavenější. Nicméně snažíme se tedy tomuto konkurovat a přiblížit tento méně známý konflikt i české veřejnosti. Další zajímavá videa a reportáže najdete na našich webových stránkách tv.puls.cz.